Autobaterie se zejména v zimních měsících snadno vybije, proto je potřeba jí dobít. K tomu slouží celá řada autonabíječek. Jak si vybrat tu správnou, se dozvíte z tohoto videa. Autonabíječky řízené mikroprocesorem se vyznačují jednoduchým a rychlým zapojením. Hodí se k udržování a nabíjení olověných akumulátorů s nasáklými separátory, gelovým nebo tekutým elektrolitem. Bývají vybaveny displejem, který zobrazuje stav nabíjení a napětí baterie. Díky jejich šetrnému nabíjení se výrazně prodlužuje životnost baterie. Jelikož se jedná o malé nabíječky, lze je vozit s sebou v autě a mít je tak vždy po ruce. Všechny v tomto videu uvedené nabíječky značky GIDE mají automatický režim. Sami tak poznají, jakou baterii v autě máte a nemusíte nic nastavovat. Skvělým pomocníkem pro většinu řidičů je tato automatická nabíječka určená k nabíjení startovacích baterií osobních automobilů, motocyklů a dalších vozidel. Nabíjení nebo udržovací dobíjení všech 12V akumulátorů je doplněno samočinným přepínáním mezi režimy standardního a konzervačního nabíjení a také ochranou proti přehřátí, přepolování a zkratu. Nabíjecí proud je u tohoto přístroje 1,5 A s příkonem 58 W. Jedná se tak o skutečně základní typ a plné dobití vašeho akumulátoru o vyšší kapacitě bude trvat dlouho. O dost výkonnější variantou je tento model od stejného německého výrobce, který oproti jejímu předchůdci nabízí tři různé režimy nabíjení. Pomalé, rychlé a pro zimní období. Mikroprocesorová řídící jednotka je ovládaná přes výběrové tlačítko. Parametry se pak zobrazují na digitálním displeji. 1 metr dlouhé nabíjecí kabely s připojovacími svorkami jsou součástí balení u obou zmíněných modelů. Toto zařízení má dobíjecí proud 4 ampery s příkonem 104 W. Další možností startování je využití startovacího boostru. Tato šikovná krabička dodá potřebnou energii pro vaši autobaterii a ta bude mít šťávu na další ujeté kilometry. Všechny zde uvedené typy nabíječek musíte mít vždy připojené k elektrické zásuvce. Tato je řízená mikroprocesorem a je vhodná pro všechny běžné typy baterií. Provoz nabíječky je jednoduchý a automaticky se přizpůsobuje napětí baterie 6 a 12 V. Díky nízkému udržovacímu napětí dosáhnete delší životnosti baterie při plném výkonu. Má také funkce ochrany a údržby, jako je automatické nabíjení a ochrana proti zkratu. Díky plně izolovaným svorkám baterie lze nabíječku snadno a bezpečně připojit. LED dioda zobrazuje stav nabití akumulátoru a v jakém režimu je nabíjen. Nabíječka má příkon 250 W s funkcí boost pro krátkodobé nabití baterie, díky kterému dokážete během několika málo minut nastartovat vozidlo i se zcela vybitou baterkou. Stejná nabíječka, ale s příkonem 320 W, je určená pro akumulátory s kapacitou až 400 Ah. Za pomocí snadno použitelné integrované technologie jednoduše připojíte nabíječku a vyberete nabíjecí režim. Inteligentní technologie se v 6 krocích postará o šetrné nabití baterie. Pro baterie s větší kapacitou, jako je například u dodávek a zemědělské techniky, je zde profesionální nabíječka se startovacím zařízením určená k nabíjení 12 a 24 voltových olověných akumulátorů. Nalezneme na ní přehledný obslužný panel s přepínáním rychlosti nabíjení. Funkce pomocného startu je doplněna ochranou proti přetížení a přepolování. Korpus nabíječky je vyroben z ocelového plechu. Jsou zde profesionální nabíjecí kabely, kleště s izolovanými rukojetěmi, které lehce uložíte do boxu. Stroj před pádem chrání přední ochranný rám, pojezdová kola a transportní madlo usnadňují pohodlnou manipulaci. Nabíječka má maximální příkon 9 kW s kapacitou až 800 Ah. Dalším zástupcem německé značky GIDE je tato profesionální nabíječka určená k nabíjení osobních vozidel a malých nákladňáků. Automatické nabíjení zajišťuje 10-stupňový nabíjecí cyklus, který je velice šetrný a baterie díky němu nepřichází o kapacitu. Před začátkem nabíjení se spustí preventivní kontrola kapacity a napětí baterie. Systém Startup, který podpoří startování vozidel s vybitou baterií, je doplněn plynulým přepínáním z módu běžného nabíjení na konzervační a naopak. A také ochranou proti přehřátí, přepolování nebo zkratu. Plášť vozíku je z ocelového plechu. Na těle se nachází teleskopická rukojeť a pojezdová kola. Mikroprocesorovou řídící jednotku ovládá panel včetně LED displeje.
Nabíječ má příkon 6000 W s maximální kapacitou nabíjeného akumulátoru 550 Ah. Pro oživení prázdné autobaterie máme hned několik možností. Pokud není vaše baterka, jak se lidově říká, po smrti, můžete použít například startovací kabely. To ale jenom v případě, že potkáte ochotného řidiče s jiným autem, který vám rád pomůže. Krátkými jízdami do práce či obchodu se baterie nestačí zcela dobít. Respektive není schopná si dobít energii, kterou vynaloží do nastartování auta a jeho následný provoz. Aby k takovéto situaci nedošlo, je nutné o autobaterii pečovat. A v případě, že je částečně nebo zcela vybitá, tak jí dodat potřebnou energii. Všechno potřebné k nabíjení nejen autobaterií naleznete na našich stránkách hobinařadi.cz.